Vážené kolegyně, vážení kolegové, milé studentky, studenti, absolventi, drazí partneři, přátelé obchodně podnikatelské fakulty. S blížícím se koncem roku 2021 bych vám rád z celého srdce poděkoval za veškeré úsilí a práci pro obchodně podnikatelskou fakultu, za všechny projekty a aktivity, na kterých jsme spolupracovali a za vaši přízeň a podporu, kterou nám poskytujete. Ačkoliv končící rok nebyl úplně jednoduchý, podařilo se nám dosáhnout několika významných úspěchů a posunuli jsme naši fakultu zase o kus dopředu. Rád bych vám popřál krásné Vánoce, plné zdraví a pohody, které strávíte v kolektivu těch, které máte rádi. A do nového roku přeji hodně zdraví, štěstí a nám všem, ať více věříme pravdě než lžím, ať si sobě navzájem více nasloucháme a jsme k sobě ohleduplní. Krásné Vánoce a šťastný nový rok.